komentáři u jednoho staršího videa mi někdo poradil, že ta střecha jde opravdu stavět jenom po jednom, respektive všechno tohle. Když se vám podívat do pravidel na nějakou stránku, tak jsem se tam podíval. Tam je opravdu napsáno, i když jsem to předtím hledal, a zjistil jsem, že asi ne, tak teď jsem zjistil, že asi jo. Že když postavím střechu, tak si mám o jedna zvýšit. Takže to asi znamená, že jde zvýšit jenom o jedna. Takže to mám ještě těžší. Takže já čím díl tohle budu hrát, tím víc budu přicházet na další a další pravidla a bude to těžší a těžší. Takže z tohohle scénáře už se asi nedostanu nikdy. Do začátku tady mám rozbitou láhev, takže ji hned použiju. Plus 2 úrovně zbraní, když to použiju dvakrát. Ještě tady musím nějak pořádek, abych měl kam zahazovat karty. Tak, takže plus 2. A mám tady ještě zbraň, pistoli, jednorázově přidá plus 3 zbraně. Takže teď se nebojím zvířat. Nemám tady teda jídlo navíc, který jsem minule ku podivu nepotřeboval, takže teď na něj umřu. To už vím. A nalosoval jsem si tady koš. Potřebuje louku, což potřebuje i pro vás. Můžu sbírat o jednu věc navíc, deník, jedno odhodlání v morálce, sklep, zase se mi nebude kazit jídlo. Popruhy, budu mít sbírací figurku, bubny, 2 odhodlání ve fázi morálky, aha, ale chce to kopce. A jenom tohle chce kopce, takže to je mi, toto jsem tady nechtěl. Potom luk přidá 3 úrovně zbraní, takže zbraní tady mám hromadu. Lůžko, líp se léčím a odhodlání, ohrada, bude mi sosat jídlo. A oštěp, zase zbraně. No tak teďka budu moc vraždit, jako blázen. A to určitě nebudu potřebovat, protože já potřebuji jednu kůži, druhou kůži, třetí kůži, aha. To asi mi kozy nepřinesou, no tak asi budu muset. A ještě jsem přemýšlel, jestli bych opravdu neměl zkusit prozkoumat aspoň půl toho ostrova, i když to není potřeba. Protože jak dvakrát jsem k tomu byl donucený, tak jsem se dostal do pozdějších dní nebo kol. A jinak jsem většinou chcípnul mnohem dřív, takže jestli tohle nebude ta cesta. Minule jsem to skoro dohrál jenom proto, že jsem si tady nalosoval dobrý věci, si myslím. A že jsem hned nebo rychle objevil to, co jsem potřeboval. A to se moc často asi nestane. Takže morálka, jedno odhodlání, produkce, dřevo, jídlo, akce, průzkum a průzkum. Potřebuji dřevo, stavět střechu. Nebo Ne. Já bych mohl teďka, nemohl bych to postavit, protože nemám dost odhodlání na to, abych si snížil požadavky, takže nic. Ale kdybych měl speciální nějaký něco do začátku, co mi dá odhodlání, tak by to šlo. Ale to stejně nemám, to nic. Takže pátek něco vyzkoumal, prozkoumal, našel tam hory, ty potřebuju. A zvíře to taky potřebuju. A je tam dřevo. Takže, a hory nejsou zabedněný totemem. Takže já si vemu zvíře. Potom si vemu objev. Trnité keře, takže mám zadarmo palisádu. A označím si hory, to je nůž. Oheň, to je všechno. A pátek se může vrátit. A teďka já, tady to nejdůležitější. Ježišmarja, už to zase začíná, takže já umřu. Dítě mě nezabije, ale umřu tím, že budu mít nejméně životnosti. Už je to asi jasný. Takže já jsem to sice objevil, ale dostal jsem zranění. A otazník. Starý hrob. Narazíš na starý hrob, vyděšeně nahlédneš dovnitř a od té chvíle toho lituješ. Odhoď jedno odhodlání.
a zamíchej to zpátky, až si to vemu, tak odhodím dvě. Se mi nehodí, protože odhodlání chci. Potřebuji ho mít moc. Jedna, dva, tři. Tak, a co pak tam bylo? Já chci louku nebo kopce. Louka a tři objevy a zvíře. Ale nejsou tam díky tomu teda dva zdroje, což je blbý. Takže zvíře. Potom tři objevy. Ne, dvě speciality a morálka nahoru. Takže jedna specialita je starý náčiní, něco vyrobím zadarmo. A druhá je pluh, něco zúrodním zadarmo. Takže výborně. A jo, ještě si označím tu louku. Takže louku chce pro vás, lék, koš a lůžko. Tak a druhý průzkum. Úspěch a otazník. Tak aspoň tam není to zranění. Úspěch a otazník. Puma. Ha, to si na mě nepřijde tentokrát. Zhlédneš v křovinách pumu. Pokud se nyní vrátíš do tábora, přineseš sebou smrt. Rozhodni. Odhoď tuto kartu a vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Nebo zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když to přijde, tak. Puma našla váš tábor a zaútočila. Bojuj se zvířetem. O síle 3. Sníží to zbraně o 1. Dá mi to dvě jídla a jednu kůži. A ještě mi to zničí palisádu. No to se mi nelíbí, ta palisáda, jinak bych to bral. Do prčic. Tak teď mi poraďte. Mám to brát nebo ne? Je to zadarmo kůže? Nebo zadarmo? Sníží mi to zbraně a všechno. A tady jich budu mít ještě hodně. A aspoň vím, co mě čeká. A ty dvě jídla, jestli už budu mít sklep. Kde je ten sklep? Tady. Tak by byly taky dobrý do budoucna. A i tam asi si vyberu. Ale tamhle ta věc byla zrovna úplně na konci. To by bylo nejlepší. Kdyby nepřišla vůbec do hry. Tak doufám, že ta puma aspoň přijde o trošku díl a ne hned na začátku. Takže ještě třikrát míchnu. Jedna, dva, tři. Pane bože. Jestli je to ta puma. Tak už opravdu nevím. Takže já jsem to objevil a chci, aby to byly kopce. To je vlastně asi jediný, co chci. Řeka, ale tři objevy. A zase zvíře, takže jsem tady zase obklíčený jednozdrojema. Není moc dobrý, no. Tak další zvíře, tady to už je jich dost. Tři objevy. A už je to tady. Úplně zbytečný tři objevy. Vyplejtvaný na prázdno. Hrnec, který mít nebudu, a dvoje larvy, který se zkazí. Proč ty larvy? Nepřišly až další kolo, nebo až bych měl ten sklep? To by bylo jídla, že už bych se nemusel o jídlo starat. Čtyři jídla. No nic, označím si tady řeku, jenom tak pro srandu králíkům. Ještě někde, tamhle ještě jednu, no, poslední žeton. Jdu domů. No to je všechno. Takže všechno si to vemu domů. Obedny. A teď se v tom pohrabu. No, tohle můžu skoro vyhodit, tohle mi na nic. Tohle je to zúrodnění, myslím. A tohle mě zajímá. To je starý náčiní, zdarma bez akce vyrobte nůž, provaz nebo hrnec. Ano, to chci.
Nůž pro vás nebo hrnec? Já bych sice potřeboval lopatu, ale ta tam není. Takže nůž pro vás nebo hrnec? Hrnec by se mi hodil, když mám tamhle to léčení. Nůž pro vás, nůž pro vás, nůž pro vás. Nůž... Tam bude možná to zvíře, to by mi přidalo jedna, takže bych nedostal zranění. Takže asi ten nůž a pro vás budu potřebovat na koš, co to, pro vás budu potřebovat na ohradu, luk, to je všechno. Takže já si vyrobím ten nůž. Tak, plus jedna zbraň. Docela úspěch, hodně věcí, až na ty dvoje larvy a ten hrnec. No, těch hrnců tam mohlo být víc taky, to by bylo blbý, takže tohle jsem použil. Ale zase na druhou stranu... Škoda těch larev, no. Na druhou stranu dobrý, ale já ještě budu muset objevovat ty kopce, takže se dostanu zase na konec mapy. V noci uvidím, jestli se přesunou. Je blbý, že tady nejsou... Nejsou tady oba zdroje, ani tady, takže kam se vrtnu, tak je to na prd. A když se mi ukáže, že je špatná úroda, poloviční, tak nebudu mít vůbec nic, když je tam jeden zdroj. Tak já se asi nikam vrtnout nemůžu. Ale asi musím, já to musím prostě risknout, nemůžu tady prozkoumávat odsaď na dálku. Tak to byly teda akce, já jdu na počasí tam nic, v noci dostanu zranění za to, že nemám střech ukryt a s ním jídlo a zkazí se mi dvoje larvy. Takový škody. Tam mohly být třeba dvě dřeva nebo něco. A další den. Tak je toto zvíře nebo ne? Není toto zvíře, já už jsem se na něj těšil, mám zbraně na trojce. Starý hrob. No to je ještě horší než to zvíře. První hráč odhodí dvě ty odhodlání, které nemám. Takže dostanu dvě zranění. No to je pěkně blbý teda. Zlatý jaguár, odber jinou kartu. Mráz, no, to je taky pěkně blbý. Čeho jste se obávali nejvíce právě nastalo? Polož sníh na pole počasí. A šedivej otazník sem. No, abych to vyřešil, se to ne, tohle abych se zbavil, tohle už se nezbavím. Protože to tam bude pokládat znova počasí. Tak bych musel spotřebovat člověka dřevo nebo člověka kůži. Zbláznili. Tak, morálka plus dvě odhodlání. No. Produkce, plná produkce, takže jídlo dřevo. Já jsem se nepřesunul. Já jsem říkal, že se chci přesunout, takže jenom jídlo si vemu, protože budu tady, jsem se přesunul jako v noci. A akce. Tady můžu získat dřevo a počáteční vybavení. To je všechno, takže na to kašlu. Já musím jít tady vyrábět, takže jdu vyrábět. Asi tak. Za jedno dřevo ještě potřebuji druhý, takže zaplatím tady úspornou konstrukci o jedno dřevo míň, takže vyrábím ukryt. To je jedna věc. Další věc bude, že jde na průzkum tady pátek a to je všechno, co on udělá. Co udělám já. Bych mohl jít na náhodu a něco ještě k tomu vyrábět. To je sice hezký, ale pak nevyrobím nic. A ještě navíc tenhle ten blbinec tady mi sebere dřevo. Takže já ho radši utratím. A dostanu zranění. Takže tohle to jsem vyrobil. Máme ukryt. Tohle to jsem prozkoumal. Máme hory. Nebo co to chci? Kopce chci. No ježiš, ty tam budu zase až na konci. No jo, zase. Louka, kterou už mám, ale má aspoň dva zdroje, takže hned v noci se na to přesunuju. Zase na to zapomenu, tak se tam potom až v dalším kole přesunu. Takže jeden objev. No jo, zase něco do hrnce.
zase zbraně. Jelikož nemám hrnec, tak je mi to k ničemu. No to je všechno. No, tak to nebylo moc výživný teda. No, můžeme jít na počasí, takže to po mně chce. Zahodit dřevo nemám. Takže zranění, morálka dolů. A zahodit jídlo a dřevo. Jídlo zahazuju, dřevo nemám, takže zranění. Tím pádem jsem to vyřešil. Můžu jít na noc. Nemám co jíst, takže dvě zranění. No jsem to říkal, že umřu na to. Na životnost. A ne na dítě. Tak a můžeme jít na další pole, kde máme už déšť a já nemám střechu nad hlavou, protože to je normální, tady ještě nemůžu mít. V prvním kole ji nemůžu postavit, leda, že bych měl to odhodlání. V druhém kole postavím ukryt, jako jsem teď udělal, a až tady v tom kole můžu stavět střechu, což nemůžu, protože nemám žádný dřevo. Takže už jsem zase prohrál a tohle mě tady, to počasí mě dodělá prostě. Takže já to nebudu zdržovat, protože ono mě, já to teda nezdržuju, ono mě to zdržuje. Ale ač to začalo úplně perfektně, tak směřuju krásně do hrobu, takže to už se nedá vyhrát podle mě. To je mi naprosto jasný. Tamhle puma. Vítí z lesa. Slibuje nepříjemnosti. Dober tři karty z balíčku zvířat. Vyber zvíře s největší silou. Nic se neděje. A polož ho na balíček lovu. No, takže takhle mi to chcete ještě snížit. Takže teď divočák za 3, medvěd za 6 a liška za 2. Takže mám vzít toho medvěda za 6. Pět jídel by mi dal, je to bylo jídlo. Já bych ho zrovna dokázal zabít potom. Škoda, že jsem už po smrti. Jo, když to půjde pryč, tak s ním jdu rovnou bojovat. Morálka plus 1 odhodlání. Produkce poloviční, takže já jsem se chtěl přesunout, jo, přesně, jak jsem říkal. Takže jídlo. No a kdo postaví střechu? Nikdo. Akce. Takže pátek bude zkoumat. Jo. Žádný caviky. Já půjdu něco dělat. Co bych mohl dělat? Šel, tohle mě zabije. Že bych šel sbírat dřevo. Já půjdu sbírat. Nepůjdu sbírat dřevo. Dřevo je daleko, já jsem odešel. Dobrý, takže ještě lepší. Takže sbírat dřevo nemusím, to mám aspoň vyřešený. Tak můžu dělat něco jiného. No a půjdu vyrábět lopatu na náhodu a pak ještě pro vás. Tak. A nebo bych mohl vyrábět lůžko, že by mě to trošku mohlo léčit. No asi jo, budu vyrábět lůžko, kde jsem místo provazu. Takhle, tak, se zase zasmějeme. Takže jdu vyrábět, začnu lůžkem. Úspěch bez ničeho. To jsem nečekal. Čekal jsem všechno, ale tohle ne. A lopatu. Úspěch se zraněním, to už je horší. Ale řekl bych, že většinou je to lepší než s tím otazníkem, takže ten mě ideálně zraní a ještě mě něco provede. Takže vůbec jsem vyrobil. Pátek tamhle prozkoumal něco, co rozhodně nejsou kopce, které potřebuju. Jsou to kopce, ale jsou zadělané, což mi nevadí, protože mám tady tu specialitu, ten pluh. Takže je tam zvíře a to překrývá toho medvěda. A máme tady dva objevy.
což je paráda. Něco a velký listy proti dešti. Hele, začíná to být zase, začíná být trošku naživu. Co je ten křížek? To je prach. Můžu přehodit tady zvířata, tady ještě nejsou. A označím si kopec jeden. Ne, označím si dva. Ne, označím si tři. A čtyři už ne. No, proto. Takže to by byly asi akce, kde je ten pátek tady? Domudí. A já si tohleto teda beru. Tohle si beru. Lopatu jsem vyrobil. Lůžko jsem vyrobil. A tady mám někde ten pluh. Tohle je pluh. No, tak já ho použiju. Tohle mělo být zakrytý, nemám už černou značku, protože je tady totém. Takže já to odplužím a už to mám k použití, co už jsem udělal předem. No, takže to je asi všechno, co já bych tady, ještě bych mohl použít tady trnitý keře, ať se mi tady neválej. To znamená palisáda plus jedna. Co jsem říkal, že tohle, jo, to je ten prach, to si dám radši sem. I tady na to zapomenu, takže nic. Tenhle jet je mi úplně, to jsou hrnce, já je budu tady dávat nahromadu. Morálku bych si mohl zvýšit, protože se budu chtít léčit, takže asi zvýším morálku. Tabákem, tak. No, trochu mi to tam prořídlo. Ale můžu jít na to počasí teda. Horší je, že nemám tu střechu. A nemám na ní ani dřevo. A moc si o ní nenazbírám, no. Tak uvidíme. Jeden déšť. Tak jeden déšť, to znamená zahodit jídlo, dřevo to nechci, takže já použiju ty listy. Hnedka. Zachránilo mě to. Dobrý. Tak v noci sním něco. Můžu jít na další den, to je stejný počasí. A tady bude zvíře. Ano. Takže máme tady tu pumu. Zbraně tři potřebuju, mám, takže dobrý. Zbraně se sníží o jedna, to už není dobrý. Dostanu dvě jídla. A to jsem chtěl přece, až když budu mít sklep. Dostanu dvě jídla. Nevím, jestli tady nebo tam. Asi tady. Jednu kůži. A palisádu zase zničím. Dober jinou kartu. Průtr švračen. Křik, volání, sbírání věcí, Ježíši Kriste, tohle snad ne. To mám snad v každém kole už teďka, minule taky. Přemístěte tábor na libovolný sousední dílek. No si se mě dělají srandu. No mě to vlastně vadí. Na sousední dílek, no. Já mám tamhle dvě jídla, takže já mám jedno odhodlání, ale to je na prd. Není to na prd. Půjdu sem a vemu si třetí jídlo, jo, protože tady, kdybych musel zahazovat, když půjdu tamhle, vemu si dřevo. Já nevím. To nemůžu udělat hru, aby se nemusel myslet dopředu. Dřevo musím zahazovat za sněhovej, ale když nemám střechu, tak taky ještě sídlem. Když mi tady padnou dva mraky. A ještě já se vemu jídlo na nic. Asi ne, já si vemu dřevo. Takže já půjdu sem. Šedivý otazník jde do hry, ten už tam je. Nic jiného mi to nesnižuje střechu nebo palisádu, protože mám všechno na nule. Když to jde pryč, přichází sníh. No, tak, můžeme jít dál. Tohle, když půjde pryč, tak bojuju se zvířetem. Morálka, přidám si
do prčic, já se potřebuji léčit, ale teďka potřebuju rozhodně ty dvě odhodlání, takže já si musím vzít odhodlání. Potom produkce je plná, takže tam mám jenom dřevo, to bude tady na ten sníh. A akce. Rozhodně jdu stavět střechu na jistotu a musím udělat úspornou konstrukci. Pak tady zbyde pátek. Nebo že bych to stavěl zpátkem? Já už prozkoumávat vlastně nemusím. Radši to nebudu moc zkoumat, nebo ještě zjistím, že musím něco prozkoumat. To radši ne. Co kdybych to udělal takhle? Pátek by tam šel? Ne. Jo, tohle jsem chtěl. Pátek a já bych se šel léčit. Neboli odpočívat na lůžku. Přitom bych potřeboval stavět. Třeba ten sklep. Tady budu bojovat se zvířetem. Na to bych potřeboval ten sklep. Prčic. Nevím, co tam bude. Já bych to potřeboval udělat takhle. A aby se oboje povedlo. Já to risknu. Podle mě stejně mě to tady dodělá, když nemám ještě ani jednu střechu, tak já to zkusím. Co můžu dělat? Takže nejdřív udělám tohle. A hele, já mám ještě šanci. Nemám. Ne. Já to totiž udělám takhle. To je chytrý tah. Protože já se tady vyléčím. Dostanu dvě srdíčka a jedno odhodlání. Takže teďka už můžu přehodit jednu hnědou kostku. Což bude tady. To je ještě další šance navíc. Stavím střechu. Když to moc velká šance není. A lepší než nic. Já to postavil, ani to nebudu potřebovat. Akorát jsem dostal zranění. Morálka dolů. Ale střecha je na jedničce. Teďka pátek, ten už tam nemá. Ten už se musí spolehnout jenom opravdu na ten hod. Úspěch a dvě zranění, no, tak to je to nejhorší, co mu mohlo padnout, ale ne, není to nejhorší. Protože to vyrobil. Mohlo se taky stát, že mu padne to samý, akorát, že to ještě navíc nevyrobí. To je všechno, takže si to tady můžu nechat a mám sklep. Takže se mi nekazí jídlo. Tohle si vyměním. Dvakrát za sebou se mi nekazí jídlo ve dvou hrách. No takže můžu jít na počasí. Tady je blbá věc, že tam ten sníh a druhý sníh, to je ještě blbější věc. To chce zahodit dvě dřeva. Ani jedno nemám, takže dvě zranění, raz, dva, morálka dolů. Potom dva deště, jeden to vyblokuje, zbyde jeden déšť, takže jídlo zahazuju a dřevo, který nemám. Tak, v noci se najím. Dobrý. Na pokraji smrti. Další den, kde sněží. Zimní deprese. Nemáte takové oblečení, nemáte dobrý úkryt, jste unavení, hladoví a promrzlí. Morálka dolů. Jak nemáme úkryt? Teď mám dokonce i střechu. Na Doberhodní kartu z balíčku lovu a bojuji se zvířetem. Tak co pak nám to přepláclo toho medvěda? Kozel. Toho znám. S tím mám nevyřízený účty. Takže já používám pistoli plus tři zbraně. To máme pět. Takže jsem ho sejmul, snížil mi zbraně o jedna, dal mi tři jídla a jednu kůži. Tak, není tam nic dalšího, není. Je po něm. A já mám ty dvě kůže, které potřebuju, a já potřebuji ještě jednu. Já už myslel, že to kozel vyřešil, teď tam číhá medvěd. No, tak jdeme na morálku.
Morálku ubohá plus 2 bych se potřeboval léčit, ale to mi bylo zamezeno. Jak to, že tady mám tohle? Neměl jsem to náhodou odhodit za tu úspornou konstrukci. Já jsem to asi neodhodil, ne, minule. Mám takový dojem, jak jsem stavěl tu střechu. Že bych měl tolik odhodlání, to se mi totiž nezdá. Radši to odhodím. Produkce poloviční, kde jsem, tamhle. V noci jsem se chtěl zase přesunout sem, protože mi to nesníží střechu, jelikož ji mám malou. Já se budu přesouvat tady v tom, v produkci, to nemá smysl se přesouvat v noci. Takže poloviční, takže dostanu jídlo, ale já jídlo mám, takže dostanu dřevo radši. Akce. Tak. No. Já jsem na pokraji smrti, což znamená, že když teďka mám tady všechno krásně objevený, nemusím dělat zúrodnění těma dvojakcema. Dokonce jsem nemusel objevit ani celý ostrov. Už můžu všechno vyrobit, chybí mi se jedna kůže dobře. Tak zase jsem na pokraji smrti a musím dělat tohle. Já jsem si nedal zranění za pátka. A pátek má dvě zranění, takže když dostane ještě dvě, tak je po něm a nazdar. No. Tak já mám pocit, že pátek se bude taky léčit. Takže všichni se budou léčit. Doufám, že na to lůžko můžou vlíst všichni a ne, že se zase dočtu v pravidlech, že tam může jenom jeden. Abych se podíval, a se radši podívám. Je to... Sice teď je to lůžko. Já se podívám na to lůžko. Jinak je to odpočinek. Odpočinek může dělat každý asi, bych řekl. Ale je to lůžko... Kde je lůžko? Lůžko. Každý hráč, který provádí akci odpočinek. Takže můžou všichni. Tak úplně zahozený kolo tím, že se tady všichni léčí. Což mi vůbec nepomůže, protože mě tady zabije mrak. Tam padnou dva. A možná mě to ještě víc zraní, než jsem teď. No. Přitom bych potřeboval postavit tu druhou střechu do prčic. Já nevím, jestli to mám takhle udělat. Ach jo, to je dilema. Já bych radši šel postavit tu střechu, udělal bych úspornou konstrukci, abych ji měl na ty dvojce. Jenže jak to udělám? Když to udělám na jistotu, tak mě to tady domlátí počasí. Aspoň jeden se tady léčit musí. A se na to můžu vykašlat. Dělám to takhle. A hodím to. Takže takhle. Já jsem postavil na tu dvojku aspoň. Tady jsem se vylečil o raz dva. Dostal jsem jedno odhodlání. No, teď se ukáže. Co bude dělat počasí. Jeden sněhovej. Zahodit dřevo nemůžu. Takže zranění. A jeden ten vyruší střecha, takže dobrý. To bylo počasí. Potom v noci jídlo s ním. A další den. Predátoři jsou blízko. Buď se budete o zdroje jídla zdravci dělit, nebo o ně budete bojovat. Není třetí cesta. Zdroj jídla nejbližšího vašemu táboru je vyčerpaný. Ano. Tak i kdybych tohle všechno vyřešil a vyléčil se, tak teď mě to pohřbilo. Pokud nemáte zdroj jídla, každý hráč utrží zranění. Mám naštěstí.
Nevím teda, jestli je to naštěstí, nemám černý značky. Takže tenhle ten je vyčerpaný. A já nebudu mít odkaď sosat jídlo. Jestli se k tomu vůbec dostanu, když to půjde pryč zelený a šedivý otazník jde do hry. Podívu, tam ještě není ten hnědej, který potřebuju. Nic se neděje, když jde tohle pryč. Morálka nahoru plus 2 odhodlání. Já nějak dlouho žiju, já už jsem čekal, že budu po smrti. No jsem skoro, jsem po smrti, no. Produkce je poloviční zase, takže jídlo. Jídlo. Co já tady budu vyrábět teďka? Já nemám ještě ten provaz. Já bych potřeboval... Co bych tak potřeboval? Asi nic, tak já si vemu jídlo radši. Když mi tam zase padne, ono sněží, no. Ježišmarja, tak dobře, já si vemu teda dřevo kvůli sněhu. Tak, potom akce, tak konečně snad můžu něco postavit teďka, ne? Tak. Já jsem na pokraji smrti, co já tady můžu dělat? Prodlajs. Já se půjdu takhle dvakrát léčit, úplně druhý kolo zkažený a tady půjdu na průzkum, dokud tam není tenhle ten otazník. Kdybych šel totiž něco vyrábět, tak mě to může zabít. Pátka, tak to radši ať něco objevuje, tam aspoň něco dostanu. Takže pátek objevil louku se zvířetem, bohužel tam jsou dřeva, není tam jídlo. Ale dva objevy. Tak zvíře zase přeplácává toho medvěda. Což nemusí být dobrá věc, protože ten medvěd měl aspoň tu kůži. Jestli tam bude zase aligátor, který kůži nemá. Tak, svíčky a koza. Takže kůži máme, nemusíme na lov, paráda. To jsem úplně zapomněl, že to se tam toulají kozy. A svíčky nastavení dobrý, tak paráda. A já jsem se tady vyléčil o 4 a dostal jsem 2 odhodlání. 1, 2, 3, 4 a 2 odhodlání. Já se tady budu houpat už v tom. Já si myslím, že to síť, je to vlastně lůžko normální. Tam budu vegetit celou hru. Takže to máme konec akcí. Jdeme na počasí. Aspoň déšť by mohl padnout, ne. Ne, padne úplně to nejhorší, dva sněhy. Já jsem se totiž moc vyléčil, takže 2 dřeva zahazuju. Jedno a druhý takhle, morálka dolů. A 2 dešťový se vyblokují aspoň střechou. Takže jako kdybych jednou šel do toho lůžka. Co se dá dělat? V noci se teda najím. A můžu jít na další den a už je tady dítě. Dítě a je tady zvíře a dešť. A navíc mlha. Zbudil jste se v táboře utopeném v mlze. Polož minus člověka na průzkum. Minus člověk na průzkum. No. Zrovna jsem si říkal, že pátek by mohl zase proskoumávat, ale ještě jedno kolo, no. Tak teď už ne. Tak jako mohl by, no, ale musel by házet, což jsem právě nechtěl. Když to půjde pryč, tak udělej to samý, ještě tam dej zelený otazník. Jde to pryč, každý hráč odhodí jedno odhodlání. Pak tady máme morálku plus 2. Produkce je poloviční, kde jsem tady, takže jídlo. A akce. No teď už musím začít vyrábět jako blázen. Takže já jdu vyrábět. Já jdu vyrábět koš. Na jistotu s pátkem.
nebo se svíčkama. A jako druhou věc, co já bych potřeboval, mám kůži. Plus jedna ve fázi morálky, to asi chci. Tohle si proměním. Že bych šel vyrobit ten deník. Co ještě tady máme? Poprvé to je nazbírání bubny. To je plus dva ve fázi morálky. Tak to uděláme takhle. No a na další věci už se nedostane. To bude tohle kolo a potom ještě mám 3, 4, 5 kol. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To by docela šlo, ale já budu potřebovat teďka hodně jídla. Tak to asi ten koš. Já nemůžu sbírat jídlo. No, to je strašný. Takže já nebudu dělat koš, já budu dělat tady to úplně něco jiného. A to ještě připomínám, že jsem ztratil ty dvě kola, když jsem tady blbnul a vůbec nic nedělal. Tenatu, to mi přidá jídlo a nestará se odkuď. Tahle ohrada mi taky to jídlo nepřidá, protože ze sousedního dílku. Hleda, že bych šel na průzkum. Což je komplikovaný. Takže asi takhle. Takže tohle jsem zpátkem vyrobil, dostanu plus jedna jídlo na tábor. Tohle jsem taky vyrobil bubny. A to je všechno, takže to sem rovnou dám. Plus dva ve fázi morálky. Musím si to dát označit tady. Morálka. Takže mám dostat plus dva. Ještě navíc. Tak. Což se bude hodit. Nejvíc mě tady teďka ohrožuje tato malá životnost. Takže to byly akce. Koza mi může dát ještě jídlo, to je taky jedna záchrana. Počasí, to ne. Buďte hodný. Jsou hodný. Dva deště, to mi vyblokuje střecha na dvojce. Dobrý, takže jsem přežil úplně krásně. Já a dítě se nají a jdeme na další den. To je stejný počasí. Tady doufám, že se tady nebude dít zase nějaká hrůza. Bouře. Bude se tady dít hrůza. Oceán má dnes špatnou náladu. Polož bouři na pole počasí. Pane bože. Bouři ani nemám. Bouři na počasí. To mi sníží palisádu, takže mi to dá zranění. No. A když to jde pryč, tak to zase sníží palisádu. Tak. Jdeme betonovat průzkum. Polož otazník průzkumu. Tak. Kdyby náru jsem chtěl poslat pátka ještě něco prozkoumat, tak minus člověk a ještě zranění. Tak, máme tady morálku 2 a vyléčit se. Tak se mi to líbí. Produkce je plná, takže dostanu 2 jídla a 1 dřevo. Tak. No. A akce. Takže já jdu stavět. Moje oblíbená činnost to teda není. Tady nemůže padnout déš. Teda s ním může, sakra, ježišmarja, on je tam taky sníh. Já bych totiž potřeboval postavit tu palisádu. Ale ne proto. Tady bohužel není nic, co by mi stavilo tu palisádu.
Ach jo, tohle se asi budu muset zbavit, minus jedna. A když já mám dost životnosti, zase na druhou stranu. Tak možná to zranění z té palisády přežiju. Když jde tohle pryč, minus člověk a otazník na průzkum. Vlastně, že tam dávajte stokrát, už vám nepomůže. Tak já jdu prostě vyrábět, abych vyhrál a hotovo. Na co se tady zdržovat. Takže. Pátek se mnou třeba, taky s kým jiným, že jo? Bude vyrábět třeba ten koš, nebo co by mi tady ještě pomohlo. Pruhy sbírat, jako co bych šel sbírat. Leda dřevo můžu sbírat okolo. Takže to mě ne to. Co ten deník, kdybych šel vyrobit, to bylo ještě jedna morálka. Teda jedna odhodlání v morálce. Potom bych mohl vyrobit. No, kdybych vyrobil ohradu. Jo, to je jenom na jídlo, já myslím, že je to na cokoliv. Tak to by bylo na nic. Takže bych vyrobil oštěp třeba, nebo luk. No, pro vás potřebuji ještě. Takže luk nemůžu. Deník ten chce kůži jenom. Co dám kůži? Tady já si tady vykouzlím zlatý ručičky za 3. Půjdu taky hezky na jistotu. Tak. A na jistotu vyrobím pro vás. Já bych radši vyrobil zbraně, protože tamhle na mě něco zaútočí. Takže já radši vyrobím ještě pro jistotu, teda zbraň. Nůž mám. Dřevo mám, ale nepoužiju ho. Zaplatím ještě 2 za úspornou konstrukci. Takže mám zaplacený dřevo, takže takhle to udělám. Takže vyrobil jsem deník a vyrobil jsem oštěp. Plus 3 úrovně zbraní. 1, 2, 3. Deník plus 1 odhodlání v morálce. Takže si sem dám druhý označení. Tak. A můžu jít dál. Takže ještě potřebuji vyrobit 4 věci a palisádu. Což má 2 komplikace. Za prvý, nemám kůži. Já mám kozu vlastně. Aha, tak 1 komplikace, nemám dřevo. Protože tohle teď zahodím, ale já mám úspornou konstrukci, takže mi stačí jedno dřevo někde sehnat. A možná ho budu mít i teď, když tady to na mě bude hodný. Takže počasí. Tam je ta bouře ještě. A můžu přehodit zvířata. Co s tou bouří? No teďka s ní nic nevymyslím. Bojuj se zvířetem v síle 3. Tak to je úplně v klidu, to ani nemusím přehazovat. Protože já mám sílu 4, ještě jsem vyrobil ten oštěp, takže mě to nezraní. Jeden déšť mi vykryje střecha a akorát ta bouře mi zničí palisádu, kterou nemám, takže morálka dolů. To mi taky nevadí. To zranění mi vadí trošku, ale ta morálka dolů mi nevadí. V noci dítě a já musíme jíst. No, tohle začíná být horší. Tohle je ta největší komplikace s tím jídlem. To bude horší, až to bude úplně zlý. A zatím to teda jde. No. Takže další kolo. Znamená další dítě a sníh. Tak, no teď to bylo ještě, jakž tak, jako už jsem viděl záblesk naděje a teďka už zase ne. A teď mě to ještě úplně dorazí. Dravá zvěř už zase, jo, nestačila puma. Nedaleký zdroj potravy se vyčerpal, liť už se vyčerpal dávno. A už teď žádný nemám. Nejblíž vašemu táboru je vyčerpaný. Pokud nemáte zdroj, každý hráč utrží zranění. Vlastně. A nejlepší je, že i kdybych byl tady v prostředku, tak to taky nemůžu udělat. Jo, můžu tady. Tady jsou vlastně 2. No.
No tohle je ale blbost, protože když tam nic nejdu sbírat, proč by mě to mělo dát zranění? Že se vyčerpalo něco, co tam není a ještě mě to zraní kvůli tomu. A když to jde pryč, tak to mám udělat znova. Takže znova zranění. Tohle, polož minus člověka a polož zelený. Všechno hotový už dávno. Tak, morálka, to máme 2, 1 a léčení. Takže 3. Odhodlání. Produkce je plná, ku podivu. Takže můžu zase 2 jídla a dřevo. Což už mi nestačí. Budu muset zabít kozu a pak už nevím. A kde já to jídlo vemu? To mi teďka řekněte. No. Teďka to ještě přežiju. Já budu muset jít na průzkum. Místo toho, abych tady pracoval na tom, abych vyhrál. No, to je pěkný teda. Takže akce. Normálně bych šel tady stavět pro vás a něco, 2 věci. A já budu muset jít na průzkum, protože já potřebuju jídlo, zdroj jídla někde. A to už stejně mi to nebude stačit. Jsem to asi udělal okolo později, do prčic. To je blbý. A všechny ty larvy jsem vyžral už předtím, takže teď už asi není šance, že bych objevil larvy. Takže já budu muset jít na průzkum. Tam je minus 1 člověk. To znamená, že je tam ještě otazník. Co s tím? Abych vyhrál, musím vyrobit 4 věci a palisádu. Jenže taky musím vyrábět jídlo. Což by bylo v pohodě, vyrobil bych ohradu už dávno předtím. Ne jediný zdroj jídla se mi musí ucpat. No. Nemůžu jít ani na sběr. Jako můžu. Já vlastně můžu jít na sběr. Akorát mě to bude stát od člověka víc. Což by mě stál i ten průzkum. A tam bych neměl jistý nic, co najdu. Takže, ježišmarja. Tak to jsem měl asi místo toho deníku radši vyrobit ten koš, kdybych si uvědomil, že půjdu sbírat jídlo přes dílek dál. No, to je škoda. Nevadí. Ale ten průzkum by mi zase umožnil tady z toho sosat jídlo do prčic. Já budu muset jít na ten průzkum. Krucinál. Když já půjdu na průzkum zpátkem sem, tak on dostane zranění. A minus člověk. Takže bude muset ještě házet, takže já musím jít s ním. A to pak nedostane zranění, ale vytáhnu kartu. Asi jo, asi mi nic jiného nezbyde. A já půjdu ten koš, anebo ty popruhy, asi koš, ten mi dá o jednu sbíranou věc víc. A popruhy mi dá jednu postavu navíc. A oba je dobrý. Já zkusím ty popruhy asi, abych tam mohl víc stavět. Zkusím to takhle. To nevím, jestli je chytrý, ale nevím. Utratím 3 odhodlání za zlatý ručičky. Zabiju kozu. To mi dá kůži a jídlo. Nůž mám. Tak.
Doufám, že jsem tady nevyrobil něco, co potřebovalo pro vás. Protože pro vás nemám. To by byl fail. Naštěstí vypadá, že ne. No, pak už nebudu mít pro vás. Nevadí. Zkusím to teda takhle. Takže vyrobil jsem popruhy. A šel jsem na průzkum a tam tohle už můžu zahodit. A tam divoké bobule mě otrávily. Sníš nějaké divné bobule nalezené v lese. Jsi tak hladový, že jich pozřeš víc, než jsi měl. Polož zelený zranění na břicho své postavy. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Břicho. A potom, až si to vemu, tak budu moct hrát jenom jednou postavou. Ano, to je přesně to, co jsem taky nechtěl vůbec. Ale to tam může být i jako normální událost, takže vlastně o nic nejde. Možná to tam bude dokonce, takže to tam budu mít dvakrát. Jedna, dva, tři. A v prvním místě to není, tak je to zatím dobrý. Takže otazník jde taky pryč. A prozkoumal jsem to. Ať mi to dá něco. Ten zdroj jídla. Hurá, je tam zdroj jídla. Zázrak. No, on to možná zázrak není, už tam budou možná všechny se zdrojem jídla. Je tam zvíře. Kolik zvířat? Jsou to hory, to už mě nezajímá. Je tam jeden objev, škoda, že jich není víc. Jeden objev je koza, další jídlo a kůže, která mi sice už k ničemu není, ale jídlo je důležitý. Hodně důležitý, úplně to nejdůležitější teď. Tak konec akcí. Popruhy jsem vyrobil, takže mám tady sbírací figurku. A můžu jít na počasí, toho se bojím nejvíc. Jeden sníh mi nevadí a jedny zvířata mi taky nevadí. Takže dobrý. Děti jedí v noci, co se tady motají. Tak, v noci dvě děti jedí a já taky jim. Nechci dostat dvě zranění. Takže všechno sežerem. A můžeme jít na další den. Tam je všechno stejný, co se týká počasí. Až na příchozí déšť. Nad ostrovem se sbírají těžké mraky. Bude pršet a bude pršet hodně. Polož déšť na pole počasí. Můžu udělat závlahu, tím si to zbavím. Polož, když to jde pryč, zase položím. Déšť. Minus palisáda, takže zranění nemůžu zničit. Tak a morálka, to máme 3. A léčení zase. Takže 3. Potom produkce je plná, takže 2 jídla. A 1 dřevo. Což už mi nestačí, ještě že přišla ta koza. A akce. Tak. Tohle mi dá zranění, tohle mi dá déšť. Tady to je taky do hrnce, že jo? Uhum. Začíná mít nějak hodně dřeva. Ani se o to nesnažím, to je zajímavý. Většinou to bývá naopak. Takže já bych potřeboval tu ohradu, abych tady mohl postavit, a na to nemám provoz. Ano, přesně tak.
To jsem nemusel stavět ty popruhy. Já jsem nevěděl, že potkám kozu. Že rozhodně půjdu dělat pro vás. A druhá věc. Když já teďka zabiju kozu, budu mít 3 jídla. Ale to neznamená, že když tady padne něco zlýho, třeba za hot jídlo, tak mi to dá 2 zranění za to, že nemám jídlo já. Ale počkat. Jo, oni jsou jenom... No jo, to by se stalo. Já jsem původně chtěl jít na jídlo sbírat. Takže teďka můžu jít sbírat sem. Ale asi nechci. Jenže příští kolo se narodí dítě. Já budu mít poloviční produkci, takže seberu jedno jídlo. A kdybych teďka vyrobil koš, tak bych sebral 2 jídla. A to bych stejně prohrál, protože bych měl 3 děti. No, kdybych měl poloviční produkci, tak bych měl jedno jídlo a tady ty 2. To bych neprohrál, ale možná by mi došla životnost. Takže co já můžu? No co mi tady pomůže? Já můžu buď vyrobit ten koš, a nebo jít sbírat jídlo. Když půjdu sbírat jídlo, tak to bude na náhodu. A ještě je tam otazník. Ne, to bude na jistotu. Aha. Když půjdu stavět koš, to bude taky na jistotu, protože použiju zlatý ručičky. Když teďka vyrobím tyhle 2 věci, v příštím kole vyrobím tyhle 2 věci. A v posledním kole vyrobím tu palisádu. Tak by to šlo, ale musel bych vydržet s jídlem. Kdybych teďka šel sbírat jídlo a v příštím kole vyrobil 2 věci a v posledním kole koš a palisádu, tak by to taky šlo a asi by to bylo jistější. Jenže potom se může stát, že já si líznu tu kartu, kde můžu použít jenom jednu figurku. A bylo by po mně. Takže teď je otázka, jak s tím jídlem. Když teďka půjdu pro jídlo, tak budu mít větší šanci, že budu mít jídlo pro dítě a neumřu. Ale zase riskuju, že to nestihnu všechno. No, jsem to měl udělat si jinak. Já jsem měl se spolehnout na to, že tamhle bude zdroj jídla. A místo těch popruhů jsem měl vyrobit pro vás. A teďka bych vyrobil ohradu a to by mi dávalo jídlo. A bylo by vyřešeno. To byla chyba. Takže buď to můžu vsadit na to jídlo, na sběr jídla, anebo... Na druhou stranu, když budu mít ten koš, tak v příštím kole... Můžu ji taky sbírat. Já asi budu sbírat až v příštím kole. Jenže v příštím kole už mi to nepomůže, že jo? I s tím plus 1, když budu mít nulovou produkci náhodou. A musím se spolehnout, že nebudu mít nulovou produkci, maximálně poloviční. A že i kdybych v noci, že bych v noci nakrmil 3 děti a maximálně ne sebe a ještě přežil. Zkusím to tak. Tady utratím 3. Za zlatý ručičky. Tak, takže pro vás je vyrobený. A koš je vyrobený. Tak.
to je konec akcí a já jdu na počasí, kde se uvidím. Musí to tam být. Já mám tady ale prach. Můžu přehodit červenou kostku, takže já ji přehazuju. O, dobrý. Dobrý, dobrý. Takže sněhový mrak zahazuju dřevo. Celkem dva mraky, střecha vyblokuje. Dobrý. Já jdu na noc. Tady musí děti jíst. Takže děti jí. A já taky jim. A nebo si to můžu nechat teď dát zranění. Abych měl když tak nějakou rezervu. Asi ne. Radši zabiju kozu. Dostanu za ní jídlo to s ním. Dostanu tu kůži. A jdeme na další den. To se rodí další dítě. Je hodnější počasí. Aspoň něco. A jde se tady na další věc. A ono to tam musí být, ten dotazník. Sakra. To je ten, ta jedna figurka a to mě zabije. Zaručeně, že jo. Ztráta naděje. Naděje umírá poslední. V tomto kole může první hráč provádět pouze akce budování, uspořádání a odpočívání. To je v pohodě. Poloviční produkce jídla, jak jsem předpokládal přesně. Znovu vyhodnoť. Pane bože, tak tohle mi nedošlo. No takže jsem prohrál. Odhoď tuto kartu a odkryj vyčerpaný zdroj. Jídla. Ne, to je, když to vyřeším. Zdroj jídla nejbližší vašemu táboru je vyčerpaný. Zakryj jej pomocí černí tečky nebo žetonu. Takže mi to nedá zranění, ale udělá to horší věc. Udělá to to, že mi to udělá čáru přes rozpočet. Tohle mi dvakrát sníží morálku, tohle mi dá déšť na počasí. Takže můžu pokračovat. Tady máme tři odhodlání a jedno léčení. Produkce je poloviční, takže dostanu, produkci mám tři, takže dostanu jedno jídlo. Já potřebuji ještě minimálně dvě. Takže co teďka musím udělat? Já musím jít na sběr. Sem. Pro jídlo. Takže tam jdu já. Abych tam došel, tak musím jít takhle. Nebo počkat. Bude tam pátek. A abych nemusel házet, tak tam půjdu ještě takhle s popruhama. Tam seberu dvě jídla, takže budu mít tři. Pro sebe jídlo mít nebudu, ale to přežiju. Takže zatím dobrý. To jsou akce. A já budu vyrábět něco. Tohle už teda zase nepotřebuju, když už zase nemám ten zdroj. A kdybych to udělal místo těch popruhů, ten pro vás, abych mohl vyrobit tohle, abych to měl okolo dřív. A mohl jsem to udělat. Teď bych dostal akorát jedno zranění za tohle a už bych sosal jídlo. No já jdu vyrábět třeba ten luk. Jak třeba, i tady už mám jenom dvě věci. Takže luk. Chce to jedno dřevo. Zaplatil jsem ty zlatý ručičky, že jo? Doufám, že jo. Něco jsem tam platil. Ale teď popravdě ani nevím, kdy už to bylo. Já to radši zaplatím ještě jednou. Mám toho tady dost, tak buď jsem to neplatil, anebo to zaplatím dvakrát.
zlatý ručičky. Tak. Takže takhle. Takže tohle to jsem vyrobil. Co to je? Louk. Jedno dřevo pro vás a už plus 3 úrovně zbraní mi to dá. Raz, dva, tři. Takže mám na 7. A potom jsem tady sebral díky koši 2 věci. 2 jídla. Musel jsem odsaď sem, tak je o jednu figurku víc. Neměl jsem tady žádný plus, ale je tady tohle. Takže to musím vyhodnotit. Vyčerpaný zdroj. To už je mi ale asi jedno. Dosáhli jste dna. Zdroj je vyčerpaný, zde nic není. Pomocí černého žetonu zakryj zdroj, kde sbíráš suroviny. Na znamení, že je vyčerpán. Ještě bych mohl chodit sem. Počasí. Tohle mě nemůže ohrozit. Dva deště, no, co to je? Nic, to mi vykryje střecha. Tohle je horší. 3 děti žerou jak zjednaný. 1, 2, 3. Zžrali všechno, co mohli. A já jsem zůstal v ohladu, takže mám 2 zranění. Morálka rolu. A další den, kde stejný počasí. Poslední kolo. Zvracení. Ano, to je přesně ono. Cítíš se hrozně a dnes nebudeš schopen nějak usilovně pracovat. Postava se zraněním na břiše ho zahazuje a má v tomto kole pouze k dispozici pouze jednu postavu. Dober jinou kartu. Takže já můžu hrát jenom za jednoho. To je přesně to, co jsem nechtěl. A teď ještě co? Nepřízeň počasí. Dnes nehodláte vycházet z tábora. Polož minus člověka na akci sběr surovin. To mi nevadí. Já už nic sbírat nebudu. Jsem v posledním kole. Jde tam déšť, to mi nevadí. Ať si tam jde co chce, protože teďka už jsem v posledním tažení. Morálka nahoru. Takže mám 3. Můžu se vyléčit, ale to už je mi jedno. Takže já si vemu 5 odhodlání. 2, 3, 4, 5. Produkce poloviční, taky mi mohli dokonce dát. Ale to je vlastně jedno. Poloviční ze 3, takže já si vemu 1 dřevo. Jídlo už mě nezajímá. Akce. A teď musím vyrobit palisádu a ohradu. A mám na to 2 lidi. To je dobrý. To mě zabije tahle poslední karta, která mě omezila na jednu akci. Super. Nebo ne. Ne, mě to nezabije. Tak je to dobrý. Protože já na to vyzraju takhle. Ne, já na to nevyzraju. Ono mě to opravdu zabije, sakra. Ne, já na to vyzraju. Ne, já na to nevyzraju. Já na to nevyzraju. Bohužel. Stavět ohradu. Nevím teda. Pomocí černýho žetonu zakryj zdroj jídla na libovolným sousedícím dílku sousedícím s táborem. A když tam není, tak co? Můžu to vůbec vyrobit? Doufám, že jo. Ono se mi to stejně nepovede. Zaplatím 3 za zlatý ručičky. Takže tohle je na jistotu. A tady jsem to měl tak krásně vymyšlený, že si sem dám 2 dřeva. Takhle to krásně vyrobím a vyhrál jsem. Jenže mi omezili akce. A já mám smůlu. A ještě to dělám blbě, protože já půjdu sem, abych tady mohl ještě udělat, když tak, řemeslo a mohl
přehodit jednu hnědou kostku. Pátek nemůže. Takže pátek vyrobil ohradu. A já musím házet. A tady se rozhodne, jestli jsem vyhrál, kde se nehází, a nebo jestli ne. Tohle už jsem měl odstranit. Takže na tomhle závisí, jestli jsem vyhrál tenhle scénář. Na tomhle a případně ještě dalším hodu. Úspěch! Já to vyrobil, palisáda. Takže, dostal jsem zranění. Morálka dolů. Tady ještě něco. Ale je otázka. Já jsem to už vyrobil. A teď ještě, jak se to vyhodnocuje. Jo? Protože jestli mě tohle zabije, tak nevím, jestli jsem teďka už vyhrál, anebo až potom. Zlomený sochor. Hůl, kterou si používal jako páku, se zlomila minus jedna úroveň zbraní. To by stačilo furt ještě na medvěda. A že já jsem to vyrobil. Paráda. A ohrada. Černou značkou mám zakrýt nejbližší jídlo, což tady není, takže to neudělám. Ale vyrobit jsem to snad mohl. To teda na to určitě nikdo ani nepamatoval, že se tohle může stát. Ale jo, tohle už se určitě někomu stát mohlo. Ale díky tomu, že jsem teďka všechno dostavil a vyhrál jsem, tak už nemusím mít na počasí, nemusím mít žádný jídlo, který se mi tady snažili sebrat nebo nedat. A nemusím teda krmit děti, protože to by byla moje smrt. Tak já jsem vyhrál. Já jsem konečně jsem poctivě vyhrál. Trvalo to nevím kolik dílů. Ještě než to odešlu všechno, tak to bude ještě půl roku trvat. A doufám, že jsem neudělal zase nějakou chybu na začátku nebo někde, která by tohle úplně strašně ovlivnila, že bych to musel ještě napravovat. Tak doufám, že teďka konečně jsem poctivě vyhrál. Nějaký menší chyby tam určitě budou, ale snad nic totálně závažného. Scénář 6, tak ten jsem hrál nejvíckrát, nejtěžší byl. Hlavně kvůli tomu, že tady mám málo těch postav. Potřebuji toho strašně moc vyrobit. 9 věcí, plus ještě tady ty navíc. A ještě tohle kvůli jídlu, což ani vlastně nepotřebuji, ale bez toho bych nepřežil. A nakonec to zvládl tesař. Protože mi může pomáhat stavět a snižovat nároky. Ale má o jedna menší životnost než kuchař a nemůže tady pracovat s tím počasím. Takže nakonec jsem to dal. Se zadařilo. Tak zase příště u dalšího scénáře.